Neberete rukavice. Ne. Stačí. Tak paráda. Já vám to zase rožnu. Já děkuji. Super. Svítíme všichni? Super. Tady, jak jsme byli nahoře, jste si taky mohli všimnout u Barborky červených svíček. Že ty byly takové hezké, tady máme taky svíčky, ale už poměrně jiné, takové ožužlané, protože tady máme zvířatko, je to asi nějaký labužník, chodí nám na ně plch, jo, taková dá se říci veverka s delším ocáskem, a která nám je tady jakoby takhle hryže. Jo. Nevím, jak moc dobře to chutná, ale asi velmi, protože máme v další části ještě jiné svíčka, ty jsou doslova okousané jak od bobra. Jo, takže, ale jinak, co se týče těch dalších zvířatek dole, tady nejsou, nemáme tady netopíry, naštěstí, to si jako si pochvalujeme, protože tady tím pádem můžeme mít sezonu celý rok a jak jsem říkal, tady je v plánu to protáhnout ještě dál než za říjen, plus nějaké ty speciální prohlídky, třeba půlnoční nebo nějaký bahenní speciál a tak dále, takže jako díky tomu, že tady máme velký dluh vůči veřejnosti skoro 11 let, protože až po těch 11 letech jsme to otevřeli, jo, takže chceme této veřejnosti přivít vstříc. Samozřejmě taky to podzemí příští rok spadne do technotrasy, nevím, jestli to tento program znáte, je to program, který má pod sebou Moravskoslezský kraj, který v sobě zahrnuje technické atraktivity v rámci celého Moravskoslezského kraje. Takže ku příkladu tady v okrese Bruntal tam patří ještě hedva a ještě tam je jeden puntík, teď mi to vypadlo to jméno. A samozřejmě zástupce jakoby takhle Rudného hornictví bude pouze Horní Město a je to i místo, dá se říci, jediné nebo nejstarší vůbec v rámci celého kraje, kde může člověk zavítat do podzemí vytvořenou člověkem. Protože ku příkladu taková meká hornice, jako je Ostrava, tam uhlí bylo nalezeno až v roku 1776, kdežto tady, že my se bavíme už od roku 1490. Když jsme u těch různých kamenů, tady vidíte před sebou ty fialové, to jsou růžové, to jsou živce. A kousíček výš nad námi máme jeden typový minerál, jmenuje se bouslavit, po tady místním geologovi, který zde působil v 50. letech, takzvaný Bohuslav Vojt se jmenoval, takže Bohuslavit podle křestního jména. Je to minerál, který byl ustanoven mineralogickou komisí v roce 2019, tuším, ale typový se mu říká, protože se nachází pouze na 2 místech na světě. Tady a potom na italsko-německém pomezí. Jo. A kde to je? V té žile, nebo? Ne, ono to strašně se blbilo, já to dopovím. Je to zase s ním jak s paní Kolumbovou, víme, že existuje, ale skoro nikdo ji neviděl, tak to samé se týká i toho našeho Bouslavitu, protože máme ho v našem muzeu, nicméně našeho kolega tak, že šel tady po podzemí zakopil, skoro si tady, jak to řeknu, s pronutím rozbil skoro držku, jak ležel na tom břiše, takový pomlácený, tak viděl před sebou kámen a na něm takové fialové kuličky. To je právě ten Bohuslavit. To je sekundární minerál, který potřebuje k tomu, aby vyrostl právě těch 7 stupňů a tu vlhkost. V okamžiku, kdy ten minerál takhle vytáhnete na povrch, tak on vám za chvíli zbělá. Jo. Takže vždycky říkám, jakože kdybychom ho chtěli ukazovat, tak nebude rozdíl mezi tím, že když tady vytáhnu kámen, nalepím na něj antiperle, takže to bude úplně na stejno, jako jestli se budete dívat na Bouslavit nebo na antiperle. Jako, bude to někde za sklem a bude to ono. Takže pojďme dál. Nebo jsem o tom kdesi četl v časopise a říkám, vidět ho tady, to by bylo dobré. Tak je. Zase taková bomba to není mezi náma. Jo. A jako zvláštnost. Takže ještě počkáme. Ať se netrháme. Můžem? Takže pojďme.
Tady já v tuto chvíli stojím na posledním žebříku, který nás čeká po cestě směrem tam. A tady máte možnost nahlédnout do kavárničky uzlomeno srdíčka, jak to nazvala jedna návštěvnice, protože tady vidíte kámen ve tvaru srdíčka a naprosto luxusně ožužlané ty svíčky. Jo. Takže tady je poslední žebříček, 4metrový a následujte mě prosím směrem tam. Jde asi vepředu. Teď ho nevidíš ještě. Jde na boku, nebo? Tamhle, naproti. Jo. Hezké posedeníčko tady. U pivečka. Za to vidno, že nahále. Myslím, nemám zapnutý ten, když blesk. Blesk se o ničem to udělá ty takové fleky v tom obraze. No, on tam udělala černo místo fleku. Pojďte. Svítím vám, jo? Jo, já zatím vidím. Dík. Jo, už tady vidíte, že? Dík. Kolik máte? Že má velmi, že? Ale že člověk lekne. Já si tady sednu, tak ty něco popovídám, takže 500 směn na uhlí, 200 směn na uranu a ten zbytek tady někde jde. To je třeba i na tom uranu, díky vám člověk jakoby působil, tak je taky, že jo. Je člověk radiačním pracovníkem kategorie A, aby mohl tě David pochytat ještě víc, než je obvykle, jo. Ale taky se třeba samozřejmě neví, jo, jako, že třeba když jdete na rentgen zubů, jo, tak dostanete větší dávku než horník za celý rok dole. Opravdu. Takže jakoby, jo, vždycky tak říkám, jako člověk řekne, že na orálně to je nebezpečné, říkám, a bez jít u zubaře na rentgen? No, tak si dostane větší dávku než horník za 220 dnů, co byl v podzemí za rok. Vy Achimové, jo? Ne, na rožince. Aha. Achimov, to byl smrtící uran, tady to brají hodnýma rukama, že? No. Vy taky třeba znám nějaký mineralogy, kteří mají z hal vykopaný smolinec a mají to jakoby kámen na nočním stolku a tak dále. Já to bude ve sklepě. To opravdu říká smolinec, že? No. Protože takže tady ten paduan. Je to důlní dílo, které je takové historicky nejcennější, protože opravdu staré skoro těch 500 let. Nicméně pro návštěvníka bych řekl takové nejméně přívětivé. Tady, kdyby nebyla voda, sešli jsme dolů, tak kdybychom šli mohli 70 metrů doleva, tam by byl konec, anebo potom dalších 500 metrů směrem doprava, až de facto v úpadnici Eva. Nicméně, co je tam záludné,
tak to je ten profil. Tady, kdybychom nastoupili, tak ještě máme výšku 2,20 m. Ale kdybychom šli směrem k kostelu, je ta výška menší a menší, a kdybychom byli za kostelem, tak tam máme ku příkladu pasáž, která je vysoká 1,20 m. Takže, jo. A ten 1,20 m ještě máte snížený o 15 cm, takže máte 1,05 m. Takže možná něco tady takhle. Šířka je tam 60 cm, takže už takhle se přitisknete a takhle jdete v této poloze 50 metrů. Takže stehna hoří, záda bolí, chcete se narovnat a rovnáte se do 1,60 m asi takhle. Jo. A tady jdete dalších 50 metrů. Jo. Takže to opravdu, jo, nechcete být ten padovan je krásný, fotogenický, ale i pro nás jako pro průvodce to bylo pouze jednou za den nebo jednou za týden a to bylo 20, jo, protože to by bylo hned vymalováno, protože já třeba jsem v těch nízkých pasažích i zavřel oči, protože se nemáte kam propadnout a prostě počítal kroky, aby když bude jsem z toho venku. A je to, jo. Protože tam se ani nevyhnete, tam na těch 500 metrech máte pouze jedno místo, kde jste schopni se vyhnout, jo. A hlavně je to místo, kde opravdu spousta lidí zjistí, jak moc špatně jim dají ty úzké prostory. Když jste opravdu, dá se říci, že nevidíte, když jde člověk před váma, nevidíte pouze zada, nic jiného, a to samé i člověk za váma, že? Takže já takhle si takhle představit, jo, že takhle jdete, jo, jdete celou dobu, to nechcete, jo. Jo, takže o tom padovanu ani moc nehovoříme, protože víme, co by to znamenalo. Takže, a jinak tady, kde stojíme, to je takzvaný kříž. Tady, kdyby třeba nebyl ten šutr, ten kámen, tak bychom šli u polečka, jo. A třeba naopak, tady je chodíčka, tak je tam ta zášlatka, tady je komín. Kdyby tam byl žebří, tak bychom zase dostali tady na místo nad náma, protože tady byl kdysi historický lempál. Jo. Takže pojďte, prosím, za mnou. To je tu hezké, no? To není vidět. To by byla hezká procházka, tak? No říkám, když se to moc celé projít, to je tak na 3 na 4 hodiny. Že vy ještě posvítíte. Jo, Zasvětíme. Je, super. No něco to vážně? To je taková vybluva, že se tam nedá sejít. co? To je taková vybluva, že se tam nedá sejít. To je něco zajímavého, drahého. Jdu. Idem. Tak třeba řeknu, sloužou vám tady ty kulatiny. Takže první pokus byl nabít tady takové pletivo, jenomže tohle nepomáhalo, že? Druhý pokus tam byl udělat ty křížky. Samozřejmě taky to nepomohlo, takže potom přišel poslední pokus, který jsem třeba já zprvu nechtěl, to byly tady tyhle kramle, protože jo, nechtěl jsem je proto, protože oni byly úplně jakoby poniflované, úplně lesklé, a říkám, tak si to podzemí vzal do této barvy, jo, plus ten provod za půl roku, jo. Jo, takže jakoby, už to nevypadá, už to nebije do očí, a to samé to platí, to je celé stříbrné a už je takové, už by to člověk nepoznal. Takže tady si dáme asi už poslední výklad o té historii, která byla po roce 1880. Čili byla, že jo, ve 20. století první a druhá světová válka, to bohužel, že jo, tady oproti jiným regionům tady se nedělo nic, takže ku příkladu na Příbramsku těžba frčela, aby bylo na dělové koule, náboje, na cokoliv, na tanky, na děla, ale tady první světová a druhá světová válka naprosto nic. Ale velký zájem tady přichází po té druhé světové válce, kdy už je známo, že ten svět se rozdělil na dvě poloviny
a bylo zřejmé, že v zásadě nic z každé té poloviny nebude na té druhé. Tady se to týkalo ku příkladu i těch nerostných surovin, kdy na ty nerostné suroviny ku příkladu Německa, z Francie nebo někud, z Afriky jste mohli naprosto zapomenout, když byly třeba levnější. Takže tady probíhal velmi intenzivní geologický průzkum. Nejdříve započal ve Zlatých horách, poté v Horním Benešově a nakonec někdy v letech 53-54 se přiblížil i tady do Horního Města. Znamenalo to jediné, že se tady museli odvrtat velkou síť vrtů. Těch vrtů bylo vyvrtáno zhruba 115 různých délek a průměrů.